Tak čaute zpátky u mojeho třetího videa při rozbalování těchto z těch NHL kartiček. Dneska si rozbalíme OPG Platinum pro 2024-2025. Co bych vám k tomu řekl? Je to Blaster Box za $40. Tak, asi pojď rovnou na to. Takže si dneska otevřeme tady těchto z těch 6 balíčků. Kterým začneme? Třeba tím. Tak jo, uvidíme, co nás tu čeká teda. Takže tohle je z base card. Kartičky jsou hezké, stříbrné. Máme tady, pokud se nepletu, je to neon yellow. Máme tady první nováčkovskou kartu a jeden base. Andrej Vasilevský. Tady máme nováčka. A tady je nějaká Rainbow. Jo. Matt Duchene. Ivan Barbašev. Tady máme nováčkovskou kartu George a další neon yellow. Owen Power. DeBrincat. Tam je opět nějaká yellow. Anders Lee. Alex DeBrincat. Nathan McKinnon. Na nováčkovské máme kolegu. První Čech, Tomáš Hertel. Sebastian Ahou. Samuel Honzek na nováčkovské kartičce, který hraje za Calgary. Tady máme Power Playmakers Mason McTavish z Anaheimu. Tom Wilson, Devon Toews. Tady máme nováčkovskou kartičku. Tady je Mason Morelli, nováčkovská kartička. Tak, to by bylo z dnešního videa teda všechno. Sami vidíte, co jsme chytli. Nejsou to žádné extra trefy. Tady Mason Morelli. Golden Knights na roky kartičce. Tahle je docela hezká. McKinnon, Owen Power a Gabe Vilardi. A tady máme nějaké nováčky. A jedna
Rainbow Parallel. Darnell Nurse. Tak jo. Tak to je teda už dneska z dnešního videa opravdu vše. Takže si mějte a vidíme se příště. Čau.